Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 za show Let's Play za Skaveny. Situace není úplně růžová, protože Thryn, no nevím, jestli rohatá krysa na tebou dává pozor, ale Thryn byl zahnán do kouta jako špinavá mrzká krysa, kterou je. A teď bude mít co dělat, aby se ubránil. No, jeho armáda patřila k těm lepším v našem klanu. Tak bude docela blbé o ní přijít. Ono nejde ani o to tak, že ona sice byla složena převážně z klanových krys, jasně, ale máme zde dva regimenty myhotavých běžců, dva nočních běžců a dva lidožroutů. Jo, pozor, ale tady jde hlavně o ty zkušenosti, které mají. Což je ten největší problém. No, Thrynovi každopádně dáme bodík zkušenosti, asi mu to nějak nepomůže, ale máš doplňování tý? Máš doplňování... doplňování zdraví pro lidi, teda pro svý vojáky. Nemá, my bychom mohli rozšiřovat korupci, že jo? Tak mu to dáme. Třeba to tady rozšíří, ale pochybuju. Korupce je tady... tady žádná asi korupce není. Evidentně jsme tady nic nerozšířili. Tady máme jenom 55. No, já ji moc nešířím, takže to je ten problém. Další problém je, co teda s tady Engine Boltem. Tomu taky dáme bodík. Co ti dáme? Public Orders Modified by Additional 1... Tohle bych tam potřeboval, sakryž. To bych potřeboval nasadit. Assault units. Dobře, dáme ti tohle. No, teď otázka, jestli ho tam vyslat. Jo? A nebo tohle považovat jako za prohraný a vykašlat se už na to a poslat ho tady k Zlatlanovi, kde bude daleko účinnější. Protože se určitě blíží útok Zlatlanů na nás. A to nebude příjemné, hezké, protože tam nic nemáme. Teď ještě otázka, jestli náhodou tu armádu neudělat ve světle Úsvitu. Ačkoliv, jak tak koukám, bystrým okem. Světlo Úsvitu má o dva regimenty více než Uatek, což je docela fajn, co tady máme. Globadiers. To je jako Grenadiers, ale Globadiers. Máme aspoň objevovat ty anglické názvy těch jednotek, když už nic. Počkej, jaký tady máme? My máme food plus 2, my jsme v plusu, no, protože jsme přišli o Morloka. Takže přemýšlím, kde, protože budu potřebovat naverbovat hrdinu. A kde ho naverbovat, jo? Tohle, no, co s tím? Co s Engine Boltem? Jaký jsou tady? Pět úroveň, no a já vůbec nevím, jestli ho můžu herou assassinate, můžeme to zkusit, ale vyšleme ho tam, uvidíme. No, maximálně nasbírá nějaký zkušenosti. Tak, to je jedna věc, druhá věc, teda Uatek. Averbujeme hrdinu, a teďka problém, no, mně se někdy vrátí Morlok, já bohužel nevím kdy, protože to nepočítám, že jo. A ono to tady, předpokládám, se asi nikde jako úplně nepíše, takže... To je docela blbé, no. A, konečně se dozvídáme něco, co se mohlo vědět třeba od začátku, že rozšíření té skavenské korupce nám právě zajišťuje více těch hlubinných hrozeb. Je dobrý si občas něco přečíst, že? Taky tady. Z těch značek, co tady jsou. Ale snižuje to veřejný pořádek. Dobrý. I náš teda, samozřejmě. Asi evidentně náš taky. Nevidím tady někde jakože... Nevidím, co? Jako jestli náhodou Morlok se vrací. No, protože on se stejně vrátí příští kolo určitě. Takže my navrbujeme někoho jiného. A to naverbuji už teďka, že předpokládám, že každým kolem on vyrazí a já potřebuji být připraven s nějakou takovou s armádou. Máme zde House Curryho. Všechny jsou level 1, což je teda blbý.
Ambush Defense, to nám úplně ne to, Drop Chance, to nás úplně taky nezajímá, ale Line of Sight taky ne, Tough, Armor, Melee Defense, ale to není špatný, to je taková šedá krysa, ty krás, to by mohlo být dobrý, Sneaky, Warlord, nechci, Armor, Piercing Damage, Melee Attack, ty šedý krysy jsou docela dobrý, ale bojovný. Plague, Ruin, to je šedý věštec, to je šedý věštec. Šedý věštec, jo, jakož to kouzelník. A, nebo jako měl by být, jo, no jasně, Wizard. Tak má jako bonus ke zbroji a melee defense, respektive tenhle má armor piercing damage, což je jakoby zbroj prorážející damage, jo, poškození. Tak jako, ach jo. Ruin. A co znamená ruin? Scry. Hele, mně se líbí tenhle ten armor, melee defense, vydrží dlouho, krysy nestratí morálku, takže ho naverbujeme. To dokonce byl úkol, ani o tom nevím, že? A co je tohle z toho? Jo, ta zlatá běž, to nestihneme. A tohle z toho je... dodá o neutočení. Jo, to taky nestihneme. No to nestihneme, to nemá časový limit, ale to... naše vztahy jsou na takovým bodu mrazu, že i ve vesmíru je větší teplo, než mezi našimi frakcemi. Dva loyalty, wow, to jsme moc nevyhráli. Jak to je? Co on udělá, když budeme mít nízkou loyalitu, stane se z něho zbouřenec? To by nebylo dobrý. Dobře, tak naše klanové, teda naše. Začneme klasikou, klanový krysy. A uvidíme, co z toho. Jo, a my zde máme Srika, ten se svou tady malou armádičkou, s malou družinou otroků skejveních. Byl degradován, ale myslím, že brzy asi bude zase povýšen, protože ostatní krysy se jaksi neosvědčily. Dáme Treasure Hunt, teďka se mi to nechce moc kolonizovat, protože jsme konečně v plusu a tohle by znamenalo zase mínus. Tak. A našli jsme tam knihovnu. Většina z budov byla už zničena ohněm, ale je tam skrytá komnata. Je tam několik knížek, které jsou napsány starověkým jazykem. Jo, a máme, naštěstí máme s sebou svého osobního překladatele, kterému podáme ty knížky. Tak. A přeložit knížky, tady, nechat knížky, přeložit knížky, přeložit první knížku a prodat knížky. Prodat knížky, předpokládám, že to bude asi peníze, hele, my je přeložíme. A minus 750. Rohatá krysa nám nepřeje. Spikli se proti nám. To je spiknutí ze Skaven Moru určitě. To je určitě spiknutí ze Skaven Moru tohle. To jinak, to není možný. Byly otrávený asi ty knihy nebo co, já nevím. Radši to ani číst nebudu, protože ještě by mě to víc rozlobilo. A ještě bych mohl vypustit pížmo strachu. Ach jo. Tak, jak jsme na tom s oblíháním tady? Dvě kola. Dobře, možná dáme kolo a dáme to automaticky. Uvidíme. Odklikneme. Uvidíme. Chtěl by se to spojit s nějakýma dalšíma armádama Skavenů. Minimálně z hlediska obchodování. Co se stalo? Blokoval armádu, ok. Tak, to je ten novej. Filthy Haughty Man Things. Hesitant Army for us to pick through, kill him. It's basically general lives offering your power if you let him live. Loyalty plus jedna. Loyalty minus jedna, akcept. Hele, loyalty plus jedna. Kolik máš? 4, dobrý. Tak, a vyzkoumali jsme technologii. Plus 10 růst a minus 5% cena klanových krys a otroků.
Dobře, no. Ten verbuje plnou armádu, to bude docela problém. Já asi začnu teda verbovat už naše... Aha, my nemáme prachy, to je ten problém. V minusu. Já začnu a my něco získáme z toho útoku. Já začnu verbovat lidožrouty. A... Což budeme těžce v minusu teďka. A začneme verbovat nějaký noční běžce asi. A zatím takhle necháme to. Budu to dělat každý kolo spíš. Tak. Můžeme se tam dostat? Ne, nemůžeme. Tady je furt hřvou, to je hrozný s nima. Můžeme něco zautočit na posádku, to není špatný. Zautočit na jednotky. Zkusíme zautočit na jednotky, uvidíme. Jo, ale on se prvé musí vylodit vždycky, to je prostě, tady je tak nepřehledně udělaný, zvlášť když celá ta, jakoby jenom tohle to je k vylodění. Přestaň řvát, proboha. Ale evidentně on se stáhl s tou svou armádou. To je pro nás docela dobré, upřímně. My bychom teoreticky mohli tyhle dva regimenty spojit. A zautočit na tohle sídlo. No, nemohli, tam je moc. Mohli bychom ale zautočit tím agentem, třeba by se to podařilo příští kolo. Uvidíme. My jedeme teda semhle, kde to bude asi zbytečný, protože tady postavíme... Tyhle, tady jsou elfáci. Ještě, že s nima neválčíme. Ty to má docela dvě slušné armády. Protože zase tady... On ty zdiva ale nemá. Teď přemýšlím, co s tímhle chudákem, ten tady jezdí sem a tam. Navíc co s tímhle chudákem. Já ho upřímně nechci použít k... Já to nebudu teďka. Co mi dává tohle z toho? Nic, já nebudu teďka obsazovat. Jsme na nule, hele. Nemůžu si teďka úplně dovolit jít do mínusu. Zkusíme vyrazit směrem k tomuhle. Tak. Zde verbujeme. Zde to bude ještě chvíli trvat. Vybereme novou technologii. Novou technologii bude. Myslíš, že jo, jak dlouho se ubrání obléhání a velení, když obléháme plus 10, to je fajn. Co máme dál? To jsou všechno osmikolový. Tady plus 3 velení, hele, to by nebylo špatný. Něco jsem zapomněl? Ne. Dáme velení. Máme nějaký rituál. Můžeme tohle z toho. OK. 3000. Vyplatí se nám to, jak dlouho je to? 5 kol. Jak moc budu verbovat? To je otázka, jestli se mi to jo, teďka, kolik on stojí? 760. Minus 25%, no. To máme kolik? To je nějakých... No. Hrajeme to, že ten rituál stojí 3000. A jestli si mi úplně vyplatí ho použít čistě v rámci jako verbování jednotek. Protože já budu verbovat ještě další klanový krysy teda. Nějaký naverbujeme. To bez pochyby. Já si toho zase nemůžu dovolit moc, že jo? My jsme v mínusu, půjdeme za chvilku. Ale co to přidává? Veřejný pořádek, růst a jídlo generuje jenom. V podstatě jídlo a ty prachy by se mi hodily, jinak jako úplně... Úplně jako si nemyslím, že bys mi to, že bych to nějak musel mít. Jo, a zase, víte co, protože já půjdu do mínusu teďka už tohle kolo. A když zaplatím 3000 za rituál, abych ušetřil jenom třeba nějaký 2000 za verbování, tak jsem furt tisícovku v mínusu a to je 1000 zlaťáku, který nebudu mít, abych vydržel, že jo, s tou armádou, než zase budu mít nějaký prachy, takže já to dělat nebudu. Nebudeme ani stavět, sice tohle je super, ale už teďka bohužel nemůžeme. Nemůžeme si dovolit
utrácet. Tak. Frin tam chvilku pobude ještě. Já bohužel... on verbuje. Se dalo čekat, no. Ten vyráží. Ten vyráží po souši. Poprvé snad. Vyráží po souši s velkou armádou. A to bude problém, protože já ho potřebuji odchytit, že jo. No, nevím, proč ho sem furt vezu, protože tady mi bude k ničemu. Do armády ho dávat nebudu, máme plno a teďka to budeme dobývat. Mě zajímalo. To asi úplně nestihneme doverbovat všechno. Můžeme prvé zabít tohle parchant. Dohrožuje mě vůbec tenhle parchant? Neúspěch. Shit. Skaven jaká? Ano, ano. To je velice, velice nepříjemné. Možná bychom mohli naverbovat nějaký asasíny, abychom měli ještě někoho. Melee defense, campaign range, armor piercing damage se bude hodit proti... To jsem si měl vzít i toho druhýho, armor piercing damage. Protože by se to hodilo proti těm pitomým ještěrům. To mě nedošlo úplně. Jop, nechci. Díky. No, počkejte. Bitva. Ano. Budeme útočit? Myslím, budeme útočit my? Nebo necháme počítače zaútočit? Bojovali jsme minule. Ale zabojujeme si to i teď. Jak to vypadá? Ano, Kvík to všechno vybojuje. Kvík je náš jediný úspěšný krysák. To je zajímavé. Můžeme to teoreticky rozdělit, ten útok. On nebude mít dost sil, aby nám vzdoroval na jedné straně. No, že bychom vedli hlavní útok třeba zde a pak vyslali noční běžce bychom mohli vyslat noční běžce s těma třema regimentama klanových krys, který nemají štíty, taky musím přeorganizovat tuhle armádu a poslali je s žebříkama sem. Zbytek armády by šel čelní útok na bránu. Jo. A lidožrouti by čekali, až beranidlo zničí bránu. A nebo my by mohli zaútočit vlastně taky na tu bránu. Myslím, že na to budou docela dobří. Nevím, jestli zrovna oni mají bonus. Kdo to na to měl bonus? Trollové? Já už nevím, už si to nepamatuju. 24 je krása. Jsme přesně tam, kde jsme chtěli být. Jenom se posuneme. Naše tři regimenty klanových krys vyšleme sem. Tři regimenty nočních běžců sem. A to by se hodili mihotaví běžci. Ty kráso. Neviditelní. To by bylo dobré. Tak, kdo vede beranidlo? Lurková kopita. Tak vy kopita. Doufám, že to nezesloníte. Lurková válečná havěť. Zautočí tady takhle. Tak se chytni, je po slunce. Jak to blbne. To jsou morový mníši, že jo? Šíriči, tak vypojedete semhle.
Kvík pojede s nima. Koumák pojede s nima. Vás mám zde. Mí lidi žrouti. Vy pojedete sem. Vy pojedete sem. Tak. A ty zbylý klanový krysy dáme takhle na ty krajní věže. Protože tady bude nejvíc jednotek, si myslím. Takže... takže to dáme spíš takhle. I když tam už bude ten, tam to bude řešit. Ale jo, dáme to takhle. Vy byste mohli jít s nima, byste možná mohli počkat, no i když to bude takový. Máte teda něco, nemáte armor piercing jenom. Takže to uděláme takhle. Všechno rozestavěno, nic nám nezbylo nikde. Zastavit, prosím pěkně. Tak. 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 Stihl tady rozmístit nějaké skinky? Saurus Spears. Jsou ještěři, že jo? Voskinkové. Ještěři. Skinks, skink, skink jsou skink, ještěři jsou ještěři. A tohle jsou... házej oštěpy, neházej oštěpy, dobrý. Teď se mi teda úplně chce na to útočit. Po nás budou střílet ty parchanti. Zkusíme takhle. Noční běžci je trošku... budou zasypávat. Tak, vyražte vpřed mé armády. Necháme je, aby útočili na věže. A po chvilce vydáme příkaz. A vím, že neútočí na to beranidlo, protože to je vždycky... to vždycky dostává nejvíc zabrat. Tak jo. So be it it. Rakatai. Ale... nekecej mi do toho, sakra. Dobrý, dobrý, dobrý. Na... vyslat dříve. A rozeběhněte se. Ty taky, koumáku, ale. Je tohle to schytaj hodně. O ty nesmím přijít, ale. A... já vás jsem ale poslal tak... blbě, že... ano, ano, velmi dobře. Nejchytřejší z vojevůdců. Tebe, utok! Utok, krysi! Palte, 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 ano, ano, ano. Tak, sešleme blesk. Na ně, na ně, na ně, pal! Pal, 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 útok, útok, útok. A oni nemůžou. OK. A oni mají asi... příliš... příliš mnoho vybavení. Nemohou lézt. Nemohou lézt na... na tu věž. Můžu se přiblížit? Můžu se přiblížit, děkuji pěkně. Jo, oni to tady můžou trošku takhle zasypávat. A my se můžeme dostat semhlec. S našima krysama. Tak, jdeme, jdeme, jdeme. Kvíku, kde seš?
Zautoč na ně. Můžeme dát hlubinou hrozbu, ale to úplně nevidím teďka důvod někam to dávat. Frenzy dáme semhlec. Tyhle posílíme. Zautočte na ně. Vy zautočte na ně. Jo, dobře. Dobře. Zautočte na toho i bose. Ha! Vyčkej. Tak, to se mi líbí. Já bych bej tebou utekl. Taková malá armáda lidožroutů. To bylo jako one shot? Ne, ale na nic se nezmůže. A naše armády jsou zde. Výborně. Jo, my je zasypáváme. Těma hvězdicema, ale docela je to neúčinný proti těmhle s těm měštěrům. Skutku malé ztráty. Respektive čekal jsem ztráty daleko horší. Pojď sem, pojď. Šrik. Tady stále bojujou se skinkama. No, bojujou, no. Nevím, co tam dělají, ale... Hele, tyhle pochopili, že... Že jsme tady. Ne, jdou všichni sem. Jdeme. Schválně, co uděláte proti třem regimentům lidožroutů. Jdeme. Jde ten můj hrdina. Kvíku, pojď. Na ně! Vzbourali barák nebo co? Tohle neníčte to! Tady budem bydlet. Ne, nebudem. Sem se nestěhujeme. Krása. Hele, vy jste takový zastrčený. Zkuste tady tyhle sty sejmout ještě. Hele, co tady zkoušej, hm? Kvíku, pojď. Hele, vy se stáhněte, vy dostáváte na budku teďka. Oni nemůžou moc dlouho bojovat. Myslíte, že někam jdete? Myslíte, že někam jdete? Ještěrky? Hloupé to ještěrky, na Skaveny nemají. Sláva rohoté kryse, která nás dovedla k tomuto vítězství. Slavnému to vítězství. Přijde mi, že tady je zabagovaný zvuk. Jestli to slyšíte, tak... Jo, je tady zabagovaný zvuk. Proč myší koumák dostává tak na budku? Jo, protože bojuje s jejich lordem. What the fuck? Myší koumáku, ty vole. Oni se nevzdávají tak lehce. Jako ne, no. Jako nevzdávají, ale. Oni by chtěli ještě zbojovat, ale. Aha, hlubinná hrozba dostala docela na budku, a oni jsou totiž neskušený. Oni nemají žádnou zkušenost, ty hlubinný hrozby. Jo, to jsou takhle. No tak to jo, no hele. Jsou nějaký vypnutý zvukový efekty.
není to jako ve Vovku, že jsem si, vypl něco nějakou klávesou s kratkou. Protože to bylo vždycky, když jsem hrál Vovko, tak se tam dalo klávesou s kratkou vypnout efekty. Ne, tady to není dobrý. Quit to Windows, tyvo, to bylo těsný. Končíme bitvu. Rozhodné vítězství. Úplně easy peasy. Až teda na toho Myšího Koumáka, který se tam... Já ho vyslal vpřed. To si pamatuju. Skrz bránu jsem ho chtěl vyslat. On šel teda přes hradby, to je jedno. Ale... ten jejich parchant zdrhal a on se musel vrátit na místo činu, kde opět zautočil na chudáka Myšího Koumáka. Vítězství, sláva rohaté kryse. Zajměte všechny ještěrky, obzvláště pak plemenice jejich. Jenom 851, to je málo. Tyhle 32 level. Dobrý. Já bych to saknul, ale my to vypleníme, já to chci zrušit tohle to sídlo, protože je nebezpečný. Takže takhle. A 25% šance na spatření nepřátelských armád, výborně. A 10% 10% když bojuji proti Lizardmenům. Banner, dobrý. Tak. Kvík i Koumák mají bonus. Nemám on nějaký ty, tohle z té, co nám to post-battle loot, to bych chtělo teďka zvednout asi. Enemy hero, Saxony, to úplně nepotřebuju, dobře, rally, tahle armáda taky úplně nepotřebuje, možná bychom měli začít šířit tu nákazu asi více. Looting settlements, otázka je, jestli looting nebo sucking, jestli to je víc. Jo, ty bláho, kdybych měl tohle, tak ten šerif věštec, který ho najmu, tak má nula lty, věrnost. To by nebylo dobré. Přemýšlím teda nad korupcí. A tohle, z tohohle nic nemáme. Musíme obměnit kvíkovou armádu, ona už je poměrně zastarala. A neměli jsme zatím k tomu vhodnou příležitost. Máme post-battle income a Myšímu Koumákovi dáme... Ballistic Calibration, OK. Specialist, Block Army, to jsou agentiácký věci úplně... income is modified, stealth, steel technology, Block Army, ne. Death Frenzy, to by bylo fajn. Má to nějaký negativní bonusy? Nemá, to je dobrý. Evasion, pasivní. Okay. Co mi to otevře? Spell. Crack skull. Jo, to se mi líbí. To se mi upřímně líbí. Musíme se rychle vrátit, protože Khadgar zde bude útočit na Juatek pravděpodobně. On taky může projít a v tom případě bych byl rád. Jenže on to asi nestihneme, jo? Kdyby jsme s tímhle dokázali vytvořit přepadový postavení někde tady. V rámci tohohle sídla a dokázali ho vyhmátnout. To se nám nepodaří asi. Minus 38, dobře no. Hold. Tady stavět, to je všechno. Helejte se, to je všechno pro dnešek. Víc prostě se sem nevleze, já za to nemůžu, je to... Ty díly nejsou nafukovací. Musíme příště... Neverbuje, snažíš se obnovit síly. Otázka, jestli bychom to porazili, kdybychom spojili... A už to teďka spojovat nebudeme asi. Nic, o to budeme přemýšlet zase příště, takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Total Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. A my se jak už uvidíme příště. Tak čau.